platí obě ty řady prahovací kludností a neřestí, pokud si to vybavujete, tak začínají vždycky tím andělem, andělem žalostném pro ty hříchy a andělem cnostné smrti pro ty cnosti. A každý z těch andělů drží v ruce lebku. Tak vlastně ten anděl je jakoby v těch pravdových plastikách také připomínkou smrti a velmi úzce to spolu souvisí. Děkuji.